Krásný den, přátelé, je před Valentýnem a já vás zdravím tady z Holandska, z květinové burzy. Máme tady nákup čerstvých růží a já bych vám chtěl přiblížit pár odrůd. Já se tady pohybuji jako nákupčí na růžích už téměř 30 let. A jsou odrůdy a jsou pěstitelé, kteří stojí za to, takže samozřejmě druhů máme spoustu. Já bych chtěl vypíchnout takový nějaký nevšední, zajímavý nebo extra kvalitní věci. Jak vidíte, máme tady několik odrůd v délce 1 metr. A no, pojďme si to projít. Tady to je jednoznačná jednička u nás na e-shopu velkokvětých růžích. Růže Everred. Tady vidíte v délce 50 cm, takový vypadá ten květ. A tady ji vidíte v délce 1 metr. Je to růže, která má největší hlavu, jak jsme si řekli, 7 a více cm. Podívejte se na tu obrovskou kebuli. A vždycky vám plně se otevře a nakvete. Takže to jsou Everredy. Tady jsou v metru. Tady dokonce je máme v 90 cm od společnosti Milima. Takže Everred. No a na Valentýna tady máme čokoládové růže se srdíčkem od Wipro-Zinsassen a jmenují se Čokoláv, takže co jiného na Valentýna než čokoládové růže. A pak je tady máme v úpravě ještě s bílým srdíčkem v červené barvě, pocukrované, prostě sladký Valentýn, sladká láska. Tak a v 1 metru tady máme odrůdu Miss Piggy. Přátelé, Miss Piggy v roce 2019 vyhrála růži roku jako odrůda. A překrásný tvar květu. Mrkněte se na to. A je to v délce 1 metr od společnosti Allure. Špičkový pěstitel. Opravdu, mrkněte. Dlouhé, obrovské růže. Tohle je Miss Piggy od Allure. A tady vidíte Lady Margaret. A tady ta krasavice v metru, to je Sophie Loren, jedna z nejdražších odrůd. Super prémiová růže, podívejte se, kolik má okvětních lístků. Někdy jsme na ní dostali reklamaci, že jsme jí poslali starou, že má ohnědlý konce. Ne, hnědozelený konce patří k této odrůdě. To je prostě starorůžová, luxusní růže, původem z Francie, naprosto fantastická. Tady vidíte v 1 metru, úplně čerstvou. Tady vidíte Maritim, překrásná růže, ukazovali jsme si na minulém videu, zcela čerstvá, zavřená, tady je ve 40, tady pak máte možnost vidět v 50 cm. Takhle vypadá 50 cm. Tady jsou Avalanche, Bernard Elegant, nejprodávanější svatební růže s velkou hlavou. A tady ty krasavci, to je Rodos. Rodos je růže, která nejvíc vydrží. A Rodos mě vždycky přivedla na holandskou květinovou bursu, protože tím, že hodně vydrží a je to nádherná růže, tak už jsem tady i zažil, že 5. ledna byla v lednici připravená na Valentýna. Takže já sem jezdím kontrolovat, co je čerstvé. Mrkněte. Mrkneme se vždycky na ty slabé zelené lístečky, jak vypadají na konci, jestli nejsou zaschlé. Podíváme se na listy, jestli nejsou ovadlé. Podíváme se na konce stonku, jestli nejsou začernalé, hnědé, jestli ta růže není stará, protože fakt, když vám přivezeme měsíc starou růži, tak vám garantuju, že do 3 hodin ve váze se vám rozpadne a schnije. Takže proto sem takhle jezdíme to kontrolovat. Máme je tady v 80, jsou tady v 70, v 60, v 50. Překrásná super prémiová odrůda. To je růže Rodos. Tady vidíte i nahoře v délce 60 cm. A tady ta krasavice, to je Explorer, temně rudá růže, která velmi dlouho vydrží a je v délce 90 cm. Jinak je tady i rekordman ve výdrži, když už jsme u toho, růže Bellevue. Takhle vypadá zeleno-růžová růže Bellevue. Tak to je takový tip na valentýnský růže, na Florea, na nějaké zajímavé odrůdy, takže mrkněte na Florea a vyberte něco, co je ideální pro vaši partnerku, barva, která se jí líbí. Nemusíte se muži držet tradičně červené, fakt jsou růže, jako je třeba tady ta Sophie Loren, které to vystřelí, ten dárek, úplně někam jinam. Přátelé, mějte se krásně, loučím se z holandské květinové burzy. A uslyšíme se už téměř za měsíc, až budeme slavit MDŽ. Mějte se hezky.